Takže čus, já jsem Brzo a vítám vás na můj kanál. No a dneska je to zase Baldi z Bejzy a my jsme tam, jsem tu s Tamalika. Čau. A zahrám z toho, že to už nebude. Zkusíme si vzít kolo. Já vlastně. Ahoj. Minus 6 = 0. OK. 1 - 3. -2. -2. Zdálo se, že je minus. Tohle je minus. Čtyři ten. Tohle je taková ta malá čajíčka. Tohle je toho plus. Kde to bylo to? Aha. Ty vole, debilní čoku. 8 - 4. -4. -4. Takže -4. Co? Jak to? Ne, jak to, že to nebylo? 8, 4 minus 8. Ještě jsem zamkla 2. Nemám zaplý flash. Ještě jsem zaplý. Takže Baldiho se stopnu. Do prčic. Do pr. Reklama. Bum. A je v pr. A je v pr. Tu ona tady. Odstavu. Baldini. Kde seš? Tak Baldini. No ahoj. Ty vole, ty zdívíš moje videjko? Baldi, no. Dává like. Ten dává like tweetkem. No dobrý. Kámo. Počkej. Počkej, že tě stopnu. Počkej, mi jde třída. Tu je ta zatracená třída, která mi vždycky dobře. Díky za upozornost. To je nejhorší hra v světě. Taky bych řekl. Dobře. A prosím. Budu mě dávat, nedávajte mi teď. Jinak jako Baldi.
Okay, máme další knížku. Dobře, udělali jsme to asi správně. Zase zamrtená reklama. Dobrý den. Cípni. Já ty reklamy tak nenávidím. No, bolí. Bolí kolko. Cípni. Bude mi nehně. Ježiš, mi našel druhou další třídu. Ukáž se Boldi uši. Já jsem ti říkal, že se tě čumí. No, cípni tě pivní hod. Už jsem tak ty za to můžeš. Ty, kdyby nebylo tebe. Ježiš, to by musím zkrátkovat. Můžeš se se udělat, chytíš? Jen to na posledním pokazil. Já vím. A jí nesím. Nesím skaky, jak je to jen pro vás, pro tebe.
Gracias.